Takže zdar lidi, moje jméno je Bon Beach a dneska si zase zahrajeme moje malé Tesco, jo? A dneska se pokusíme nejdříve postavit pár regálů, jako první se tady postavíme ten na zeleninu, nebo ne na ovoce. A další si postavíme ten počítač, další za 3000. Jo, pak si ještě rozvineme tenhle ten... To bude se na ten regál, no. A jiná jsem chtěl upozornit to, že toto video asi bude trošku delší než odvyklé, nebo kratší, nevím, tak prostě by měl být jinak dlouhý než ty klasický. Je to z toho důvodu, že... A kdyby měl udobně nějaký neschody proti starému Tescu, tím starým myslím jako... Z tohož důvodu, z předchozích třech dílů, tak je to z tohož důvodu, že prostě se mi to jsem si odinstaloval Tesco a jsem se pokusil přes Facebook a nezdařilo se mi to. Takže tak no. Já zde můžeme prodávat, jinak bylo bych docela dost rád, kdyby se s ním přijeli do přátel menu. Jmenu vám tam hned dám. Co tady můžeme prodávat? Dáme asi 3 koblihy. A třeba jenom Niko. No. Dobrá jenom. Takže lidi, já jsem se nepokoušel přát přes Facebook, vážně mi to fakt nejde. Tady jsem dobil na nějaký to, jak jsem mohl vidět tu... ovoce. Vlastně než doby jednat nějaký z toho čerstrvanlivýho zboží. Takže dneska, jak už jsem chtěl udělat level 15 nejlípe. Jestli se mi to teda zdaří. Jinak dneska vyjde tohoto video a měl by ještě předtím dneska byl ten Minecraft stream. A zítra bych chtěl natočit něco dalšího do ukázkových her po delší době. Hned. Napomínám, hra je Harry Potter. A no, ta nejnovější Harry Potter hra tam, kde ty skládačky. Tak to zítra vyjde. Bych tě chtěl udělat recenzi. A teď až tři. Dobrá lidi, už jsem tady zás. A jdeme si zhrnout ty odměny tady každopádně. Jo, ještě nám moc to na další level nezbývá. Vlastně chtěl obslužit holčičko, ne? A my ní vyrobíme si nějaký zboží tady. Tady něco málo prodáme. Jo, už v pořádku, Tesco. Můžeme to rozvíjet, ano. Tady rovnou rozvineme. Co to můžeme dát rozvíjet, ano. Toto asi ne. Jo, na to už pořád třetí level toho počítače. Každopádně. No. Tady nějaká další poptávka, mám už level 14. Můžeme si upéct tu roládu, nebo co to je tohleto prostě, no. Čímž potřebujeme tyhle ty věci, no. Ale se to vidět na ty tabulce. Asi si pokusím pořídit nějakou dekoraci novou. Můžeme si pak pořídit, když tak ten komputer a ten nemá teďka korunky. Tady si dáme dekorace menší. A mohl by se sem dát někam sem tu kočičku, no. Takže jo. Když jsem dal třeba ten květináč. A přitom by se mohl dát tu pokladnu, nebo co jsem to chtěl. Jo, tady jsem takhle. Teďka další střih, já jenom zkusím obsloužit zákazníky. Bude jsem se zase, asi bych chtěl dokupit zeleninu. Až takové trochu ovoce. Jaká se střih lidí. Takže lidi, zase se ozývám teďka.
Jinak je samozřejmě, kdyby já zjistil, proč to stříhám, tak jsem našel menší hack do toho deska časovací, který tam fakt funguje. Takže tak, no. Teda ty vole, mě se mě nejde tohoto vybrat teďka. Nějaký další zákazník, cukr to chce. Cukr chce. Já musím dokoupit určitě trvanlivé zboží teďka. Kolik je teďka hodin? Jo, v pořádku. Teďka toto urychlím samozřejmě. Já musím rozšířit ten obecný sklad, ne? A k tomu třeba zase ten šroubovák, nebo co to je zas? Já ani nevím, no. Tak jsem to trochu přehnal tady se zbožím, no. Můžu rozvíjet tohleto asi? Ne, nemůžu. Můžu to dovyzvednout. Yeah. Já obslužíme pár zákazníků, jestli to půjde. Jo, oba dva jdou. A teďka tady ještě naplnu dál ten regál a střihnu to. Takže lidi, zase si vyzvedneme zboží, jinak jsem udělal tady pár věcí. Já už máme ten level 15. No, my tady do vyzvednu dáme zase regálové zboží, nebo to asi až mimo video, já teďka se jako spěchám. To bude asi pro dnešní video všechno. Já si tady jenom rozšířím na ten regál. A příští video si to doděláme, no. Takže jestli toto video líbilo, nezapomeň dát like, případně odběr a zatím čus.